podzim 1941 Německem okupované Polsko. Pod krycím názvem Operace Reinhard nacistické Německo začíná realizovat plán na systematické vyvraždění 2 milionů Židů žijících v takzvaném generálním governmentu. Tato akce představuje nejsmrtonosnější fázi záměru nacistického Německa dopustit se genocidy židovského národa a nakonec bude v rámci této operace zavražděno přibližně 1,5 milionu Židů ve 3 vyhlazovacích táborech – Belžec, Sobibor a Treblinka, které jsou otevřeny za účelem dosažení cílů operace. Jedním z nejznámějších aktérů tohoto tajného německého plánu, který je zodpovědný za mučení mužů, žen, dětí a nemluvňat předtím, než je uvrhne do plynové komory ve vyhlazovacím táboře Treblinka, se stane muž, který pro svou krutost vejde ve známost jako Ivan Hrozný. Jmenuje se Ivan Marchenko. Ivan Marchenko se narodil 2. března 1911 v ukrajinské vesnici Serhijivka, která byla tehdy součástí ruského impéria. Před začátkem druhé světové války se Marchenko oženil a stal se otcem 3 dětí. Aby uživil rodinu, pracoval ve vesnici jako horník. Druhá světová válka začala 1. září 1939, kdy nacistické Německo napadlo Polsko. Velká Británie a Francie se postavily za svou garanci polských hranic a o 2 dny později vyhlásili Německu válku. Polsko se však ocitlo ve válce na 2 frontách, když 17. září do země vtrhl Sovětský svaz z východu. Polská vláda ještě téhož dne uprchla ze země a po těžkém ostřelování a bombardování se Varšava 28. září 1939 oficiálně vzdala Němcům. V souladu s tajným protokolem k paktu o neútočení si Německo a Sovětský svaz 29. září Polsko rozdělili a poslední odpor polských jednotek skončil 6. října. O necelé 2 roky později, 22. června 1941, nacistické Německo pod krycím názvem Operace Barbarossa napadne Sovětský svaz, svého spojence ve válce proti Polsku. 3 armádní skupiny, čítající více než 3 miliony německých vojáků, zaútočily na Sovětský svaz na široké frontě táhnoucí se od Baltského moře na severu až po Černé moře na jihu. Tyto vojáky podporovalo dalších 650 tisíc vojáků z řad spojenců Německa. Během prvních 6 týdnů po německém útoku utrpěl Sovětský svaz katastrofální vojenské ztráty a do konce druhé světové války německá vojska zajala přibližně 5,7 milionu vojáků sovětské rudé armády. Mezi nimi byl i Ivan Marchenko, který vstoupil do pěchoty rudé armády 27. května 1941 a 10. července téhož roku padl do německého zajetí. Do konce války zemřelo přibližně 3,3 milionu sovětských válečných zajatců, tedy asi 57% těch, co byli zajati. Po Židech byli sovětští váleční zajatci 2. nejpočetnější skupinou obětí nacistické rasové politiky. Marchenko však zabit nebyl. Namísto toho byl poslán do zajateckého tábora A v polském Chelmu a v říjnu 1941 byl vybrán do tábora Travniki, kde nacisté cvičili válečné zajatce pro práci dozorců SS. Ve výcvikovém táboře Travniky bylo v období od září 1941 do září 1942 příslušníky SS a policií zařazeno a vycvičeno 2,5 tisíce pomocných strážců, označovaných jako muži z Travniky. Prakticky všichni z nich byli sovětskými válečnými zajatci. Nasazení v operacích konečného řešení, což bylo masové vyvražďování evropských Židů, se stalo klíčovým účelem vyškolení dozorců v táboře Travniky. Muži z Travniky tvořili jednotky strážců pro vyhlazovací tábory v rámci operace Reinhard v Belžeci, Sobiboru a Treblince. Německá SS a policejní složky nasazovaly muže z Travniky do deportačních operací z velkých i malých get v Němci okupovaném Polsku a jako doprovod transportních vlaků z get do vyhlazovacích táborů. Mezi gety, v nichž byli nasazeni muži z Travniky, patřili také Varšava, Lublin a Krakov.
V únoru 1942 pomáhal Ivan Marčenko v Lublinu shromáždit židy určené do vyhlazovacích táborů. V květnu 1942 byl Marčenko poslán do vyhlazovacího tábora Treblinka, který byl postaven v létě 1942. Po Belžeci a Sobiboru to byl třetí vyhlazovací tábor, zřízený kvůli operaci Reinhardt. Deportace do Treblinky byly především z get Varšavského a Radomského okresu, generálního governmentu a pokračovaly až do jara 1943. Nejvýznamnější deportací byl transport přibližně 7000 židů z Varšavského geta po jeho likvidaci po povstání ve Varšavském getu v roce 1943. Pamětník holokaustu Josef Čarny, jehož rodiče zahynuli ve Varšavském getu, po válce vzpomínal, jak byl ve svých 16 letech převezen do Treblinky, kde strávil 10 měsíců. Když přišli ukrajinští dozorci Stravníky zamknout dveře, použili prkno, aby zatlačili dovnitř tu masu lidí. Byli jsme drceni, namačkáni na sebe, úplně přilepeni k sobě jako jedno tělo. Vzpomínám si, že někteří lidé úplně zešíleli, pili moč, skutečně to dělali, dodal Čarny a rozplakal se. Později pokračoval, pamatuji si, jak Hana a Gita, dvě z mých tří sester, volali, tati, tati, ale já jsem je nemohl najít. Zatímco Josef Treblinku přežil, jeho tři sestry tam byly zavražděny hned po příjezdu. V Treblince byl proces selekce a vraždění pečlivě naplánován a organizován. Přijíždějící vlaky o 50 až 60 vagonech, směřující do vyhlazovacího tábora, nejprve zastavili na nádraží Malkinia. Z vlaku bylo odpojeno vždy 20 vozů a přivezeno do vyhlazovacího tábora. Strážní nařídili obětem, aby vystoupili v přijímacím prostoru, kde se nacházela železniční vlečka a nástupiště. Jedna budova postavená na nástupišti byla maskovaná jako železniční stanice, doplněná dřevěnými hodinami, jízdními řády, ukazateli cílů a dokonce i falešnou pokladnou. Němečtí příslušníci SS a policie oznámili, že deportovaní dorazili do transitního tábora a že musí odevzdat všechny cennosti. V přijímacím prostoru se nacházelo oplocené deportační náměstí se dvěma baráky, v nichž se deportovaní, muži byli odděleni od žen a dětí, museli svléknout. Nacházely se zde také velké sklady. V nich se třídil a skladoval odevzdaný majetek obětí, než byl přes Lublin odeslán do Německa. Z přijímacího prostoru vedla maskovaná oplocená cesta do plynové komory, která se nacházela v prostoru zabíjení. Byla známá jako takzvané potrubí. Oběti byly nuceny běžet nahé po této cestě k plynovým komorám, které byly klamavě označeny jako sprchy. Jakmile byly dveře komory uzavřeny, velký dieselový motor instalovaný mimo budovu začal vnitřní prostor plnit oxidem uhelnatým. Nejpozději do 25 minut všichni leželi mrtví, přesněji řečeno stáli mrtví, protože nebyl ani centimetr volného prostoru, jak si vzpomněl jeden z pamětníků holokaustu. Mrtvá těla se prostě opírala jedno o druhé. Po celou tuto dobu se Němci předháněli v brutalitě vůči lidem vybraným na smrt s muži Stravníky, kteří plnili funkci tzv. Motorářů. Měli na starost provoz plynových komor, včetně obsluhy motoru. U každé plynové komory byli motoráři se psy a také 5 nebo 6 Němců. Obušky a biči hnali lidi do chodby plynových komor. Jehil Reichmann, který přežil Treblinku, po válce vypověděl, když dozorci neočekávali v dalších několika dnech nový transport vězňů, zavírali oběti do plynových komor, aby se udusili. Oběti umírali sami. Když komory po 48 hodinách otevřely, všechna těla byla černá, všechno byla jedna pevná hmota. Chvěji se hrůzou, jak bylo možné, že dvounohé zvíře bylo schopné páchat takové činy. Zpočátku nacisté uváděli, že jsou schopni zpracovat vlak s přibližně 3000 lidmi za 3 hodiny. Později, jak se hrůzy masové genocidy vyvíjely a zdokonalovaly, se tato doba zkrátila přibližně na 30 minut.
Obětem, které byly příliš slabé nebo nemocné, aby se sami dostali do plynových komor, bylo řečeno, že jim bude poskytnuta lékařská péče. Členové Sonderkommanda, což byly skupiny Židů nuceně nasazených na práci v krematoriu, je odnášeli do maskovaného prostoru, který byl pomocí vlajky Červeného kříže maskován jako malá klinika. Tam desátník SS Willy Metz oběti zastřelil v otevřené jámě. V Treblince si Marčenko svým barbarstvím vysloužil přezdívku Ivan Grozný, tedy Ivan Hrozný. Jako motorář mlátil bičem odsouzence na smrt, naháněl je do plynových komor a křičel: rychleji, rychleji, voda vychladne, další ještě musí do sprch. Za chodu motoru se s úsměvem na tváři díval okénkem, jak probíhá proces udušení. Marčenko byl odborníkem na zabíjení lidí vodovodní trubkou. Jeho bývalý kolega po válce vypověděl, jak Marčenko jednou ranou trubkou zabil fyzicky silného muže. Ivan Marčenko byl také sexuální deviant. Svým mečem bodal ženy do stehen a genitálií na cestě do plynových komor a někdy je také znásilňoval. Svým mečem často usekával ženám prsa, stejně tak i nosy a uši. Uši pak přibíjel na stěny. Navíc obětem vypichoval oči. V Treblince měl Ivan Hrozný psa, který na povel odtrhával části lidských těl. Marčenko na tohoto psa, který byl vycvičen k trhání pohlavních orgánů, zavolal, ukázal na někoho a pes dotyčnému utrhl pohlavní út a krev pak stříkala na všechny strany. Jiný pamětník z Treblinky, Pinas Epstein, později vypověděl: Ivan měl zvláštní potěšení z toho, že mečem podřezával těhotné ženy a železnou trubkou rozbíjel lebky. Byl neukojitelný. Jednoho dne vyšla z plynové komory živá mladá dívka, asi 12 až 14 letá, a vzlikala: chci svou matku, řekla. Ivan se obrátil na jednoho z židovských dělníků a přikázal mu, aby jí znásilnil. Dělník odmítl a tak byl i s dívkou odveden do pohřební jámy a zastřelen. Při jiné příležitosti byl Marčenko viděn, jak před vstupem do plynové komory sebral nahé ženě nemluvně a rozbil mu hlavičku o zeď. Na začátku roku 1943 zorganizovali židovští vězni odbojovou skupinu. Když se provoz tábora blížil ke konci, vězni se obávali, že budou zabiti a tábor zrušen. Během pozdního jara a léta 1943 se vůdci odboje rozhodli pro vzpouru a 2. srpna 1943 se vězni v tichosti zmocnili zbraní z táborové zbrojnice. Poté, co byli odhaleni dříve, než mohli tábor ovládnout, se stovky vězňů natlačili do hlavní brány ve snaze uprchnout. Mnoho z nich bylo zabito střelbou ze samopalů, ale více než 300 jich uprchlo, ačkoliv 2/3 z nich byly nakonec vypátrány a zabity příslušníky německé SS a policie nebo vojenskými jednotkami. Vězni, kteří tuto akci přežili a zůstali v táboře, byli nuceni tábor rozebrat. Dohlíželi na ně němečtí příslušníci SS a policie, kteří jednali na příkaz Odila Globočníka a po dokončení této práce vězně zastřelili. Do zrušení vyhlazovacího tábora Treblinka na podzim 1943 personál tábora zavraždil odhadem 925 tisíc Židů, ale také neznámý počet Poláků, Romů a sovětských válečných zajatců. Všechny stopy po existenci tábora byly zničeny. Na pozemcích byly zasety lupiny a byl zde nastrčen etnický Němec, zemědělec, který měl zamaskovat realitu toho, co se na tomto místě odehrálo. Po návratu do tábora Travníky v srpnu 1943 odjel Marčenko do italského Terstu, kde střežil německé sklady v přístavu, hlídal vězení v Terstu a účastnil se shromažďování italských občanů na nucené práce v Německu. Marčenko byl naposledy spatřen v březnu 1945, když vyšel z nevěstince v jadranském městě Fiume a připojil se k jugoslávským partizánům, aby unikl před postupujícími spojeneckými vojsky. Nikdo o něm již nikdy neslyšel a tak nakonec za své zločiny nikdy nemusel čelit spravedlnosti. V 70. a 80. letech byl důchodce John Demjanjuk, bývalý automobilový dělník předměstí Clevelandu, mající ukrajinský původ, obviňován z toho, že je Ivan Hrozný.
V roce 1988 byl v Izraeli souzen a odsouzen k trestu smrti, ale rozsudek byl nejvyšším soudem Izraele zrušen na základě důvodných pochybností v roce 1993, poté, co sovětské archivy jako Ivana Hrozného identifikovali Ivana Marčenka. Pro Ivana Marčenka nebyly prolity žádné slzy. Děkujeme, že sledujete World History kanál. Nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a pro notifikace kliknout na ikonu zvonku, abyste nezmeškali naše další epizody. Děkujeme vám a naviděnou zase příště na našem kanálu.